povídej si dva kamarádi. Tak jsem se včera nějak kámo zapomenul v hospodě a abych si to u manželky aspoň trošku vyžehlil, koupil jsem jí květiny, protože říkám si, co budeš vysvětlovat, květiny řeknou vše. No a co řekli? Nic, ty vole. Ona je vůbec nepustila ke slovu. Lékař říká pacientovi, prosím vás, mám pro vás dvě zprávy. Jednu špatnou a druhou ještě horší, kterou chcete slyšet dřív. No já nevím, pane doktore, tak tu špatnou. Dobře, zbývá vám už jen 24 hodin života. No, to nezní dobře, a jaká je ta horší? Já vám to včera zapomenul říct. On, jsi jako dům. Tvoje oči jsou jako okna do světa a tvoje ňadra jako balkóny poseté květinami. Ona, vsadím se, že se chceš podívat do sklepa. Naproti mě v kupé sedí chlap. Už hodinu drží u ucha telefon a mlčí. Myslím, že se hádá s manželkou. Konečně jsem na to přišla. Už to chápu, už to vím. Většina ženských problémů začíná muži. Poslouchejte. Menstruace. Menopauza. Mentální porucha.